Podobný barvách. Luděk Blanda a Vladimír Osička, stejný vůz v trošku jiných barvách. Je to tak, Luďka Blandu jsme vydali z nejčastěji s dvojkolkami. Pojďte, Luděk Blanda, Vladimír Osička, samozřejmě Vladimír Osička, velice zkušený spolujezdec, tak určitě Luďku mi dokáže poradit. Dojíždějí na jeho posádku, tvoří moc lidí, asi proto jsou tak vzadu. Krátká, dobře, příliš mladá spolujezdkyně. Řidička, pardon. Luděk Blanda, Váďa Osička, asi měli nějaké problémy na trati, takže ve výsledcích jsou opravdu poměrně hluboko, ale vůbec nevadí, jsou v cíli a to je základ. Tak a teď to bude právě to, ta posádka ze startovní číslem 31.